Kdybyste za socialismu nahlíželi klíčovou dírkou do soukromí domácností, určitě byste uviděli trenýrky a nátělník, domácí oblečení mnoha tehdejších mužů a taky dámy v bombardácích, kombiné i punčochách. Jaké spodní prádlo jsme nosili před listopadem 89, uvidíte v dnešním retru. Připomeneme si, které druhy prádla se u nás za socialismu nosily. Bombardňáky se tady vyráběly taky. Vyráběly se zrovna v zajímavých barvách, takových těch typicky růžových barvách. Podíváme se do historie výroby punčochového zboží. Když se punčocháče roztrhly, tak jste měla možnost za socialismu, byly opravny, tam jste si ty punčocháče donesla a tam vám je spravili. Beata Rajská prozradí, jaké punčocháče nosila jako dítě. Vy jste viděla, jak se tváří, tak já musím říct, že tohle je trauma mého dětství. Babičky nosívaly ještě takzvané bombardáky, ale třeba moje maminka už by je na sebe nevzala. I kdyby babička lomila rukama, že v tom moderním nanicovatém prádle tak akorát nastydne. Teď vám ukážeme různé druhy spodního prádla a řekneme vám, kdo je vyráběl. Trenýrky, nátělníky s různou délkou rukávů a dlouhé spodky, takzvané jégrovo prádlo, to byly v 50. a 60. letech základní kusy pánského spodního prádla. Pak ale Evropu zasáhla nová módní vlna. Muži začali nosit slipy. Slipy, když my jsme začínali vyrábět na základě požadavku zákazníků, tak to byla taková perlička pro český trh. Tady se nosily červené trenýrky a bílé nátělníky, to bylo takové to hlavní spodní prádlo. Tak když jsme začínali, tak ta cena byla podstatně nižší. Důvodem bylo samozřejmě se uchytit na českém trhu a pohybovaly se od 18 korun do 25 korun za jeden kus. Zpočátku se zdálo, že slipy v boji s trenýrkami nemají šanci. Postupně si ale přece jen našli cestu do pánských prádelníků a mužský svět rozdělili na dva tábory. Dá se říct, že po té stránce toho přechodu na ty slipy jsem asi taky přecházel až v té době, v těch letech 76 až 80. Protože i když jsem patřil do skupiny těch, kteří to vyrábějí, tak nějak tak si myslím, že to nebyl zrovna momentální trend a člověk se přece jenom dívá na to, co se nosí i u těch ostatních. Tento výrobek vlastně pochází ještě z doby, kdy jsem působil na modelárně. Byla to vlastně souprava, pánské slipy a nátělník. Ten jsem si vyrobil víceméně pro vlastní radost, to nebyl až tak typický výrobek. Ten zdroj inspirace byl v té době poměrně, bych řekl, chudý, omezený. Inspirovali jsme se ze zahraničních časopisů, jako bylo Burda, Petra, to, což byly německé časopisy. A ještě mimo to bych řekl, že to byla taková prémie z našeho hlediska tenkrát. Se jezdilo dvakrát do roka do Prahy, do ústředí, na ústav takzvaný UBOK, Ústav bytové a oděvní kultury. Dům Elegance v Praze je jedinou prodejnou u nás, kde se za naše koruny prodává výhradně zahraniční ošacení. Standardní podprsenky velkých záproevropských výrobců tu stojí téměř dvojnásobek nejdražších z Triolly. Spousty věcí se přivezlo ze zahraničí. Nechci říkat, že se přímo okopírovaly, ale jako ten směr, kterým se to neslo, se přetáhl do kolekcí Pleiasu. Dnes jsme měli příjemnou povinnost. Byli jsme si s kamerou prohlédnout novou kolekci ošacení pro volný čas, kterou připravil národní podnik Pleias Havlíčkův Brod. Přehlídku sledovala také soudružka Marie Kabrhelová, která se o situaci na našem vnitřním trhu a možnostech výrobce samozřejmě velice zajímá. Mohu říci, že jsme tu viděli také výrobky, které by se na pultech obchodu skutečně neohřály. To platí především o tričkách, tílkách a dalších sportovních oděvech ze směsových materiálů s bavlnou. Na pánské prádlo se používá výhradně 100% koton neboli bavlna.
kdežto na dámské prádlo se používalo polyamid a polyester. Hi, tiger. Teach me, tiger, how to kiss you. Zatímco pánové vedli spor o trenýrky, i dámské spodní prádlo se dramaticky měnilo. Bombardáky byly na ústupu a mladé ženy zháněly elegantně střížené prádlo z jemnějších materiálů. Vyteplené spodní kalhoty moje maminka už nenosila, ale pamatuju si, že babička ano. Bombardáky se tady vyráběly taky. Vyráběly se zrovna v zajímavých barvách, takových těch typických růžových barvách pro ženy. Co se týče kalhotek, tak když si vzpomínám na svoje mladé léta, tak tam to se většinou nosily trikotínové, to ještě nebyl tak velký nástup bavlněný. Teach me, tiger, how to tease you. V těch 60. letech ty podprsenky, když vemete, to byl jeden tvar. Jeden tvar, jeden materiál, jeden střih, že jo. To byly ty špičatý? To byly ty špičatý. Špičatý, nepříjemný, neseděli, tvarově nedrželi. Bylo to hrozný. Tak první podprsenku, to bylo možná v těch 15, dřív jako jsme ji nenosili. A byla růžová, prošívaná nějaká, nic elastického, pevný vzadu zapínání, ani žádný háčky, bylo to takový na zašupování a mělo to pevný ramínka. No, růžová prostě, vypadalo to jak satén, ale satén to teda nebylo. Trikota Národní podnik Vrbovy, dámské kombine silonové, to je rýmováno. Pod všechny šaty se dřív nosily spodničky. Byly buď to s rozparkem, s krajkou, hladký. A zase třeba byly v těch barvách, jakože je růžová, modrá, slonová kost. Černý už byl nástup černého prádla. V pavilonech je k vidění spousta velice zajímavých exponátů. Naše i zahraniční módní přehlídky vzbuzují rovněž zájem většiny návštěvníků. Často perfektní modely ve výstavních pavilonech kontrastovaly s tím, co bylo k dostání v prodejních areálech. Jaká je situace letos? Pokud jde o textil a oděvy, několik módních novinek, včetně takzvaných šlágrů, je na pultech v prodejních pavilonech k vidění. V Liberci ty pravidelné liberecké výstavní trhy dávaly možnost představit jak ty nové materiály, tak ty módní ukázky toho spodního prádla, ale ve své podstatě to bylo vždycky tak trochu nedostatkové zboží. To, co bylo trendy, tak to se těžko schánělo, bylo to takzvané to podpultové zboží. Ten první den tady byly velké fronty, zástupy, sjížděli se lidé z celé republiky, protože skutečně tady bylo vidět nové výrobky, ale byla to často jediná příležitost, jak se k ním dostat. Takže pouze tyto dva druhy. Stačí 20 vteřin sledovat prodej a zjistíte, že pouze jedna ze 3 až 5 zákaznic si nabízenou podprsenku koupí. Prodávalo se velkoodběrateli, to znamená textilu národnímu podniku a oděvům národnímu podniku. A tam jeden sortimentář nakupoval pro celý kraj. Když tomu sortimentáři se líbila fialová, tak všichni jsme chodili v tom kraji ve fialové. Tři šikovné švadleny ušily společnými silami 350 nátělníků za jednu směnu. Mimochodem, stal se z nich oblíbený domácí oděv tisíců Čechoslováků. Bavili jsme se o nich i s Beátou Rajskou. Tušíte, Beato, proč chlapi za socialismu doma nosili trenýrky a nátělníky? No a když to jim nevadilo, tak prostě nic jiného asi nezažili. Nosil to tatínek, nosil to brácha, no tak chodili taky v těch trenkách. A bylo trenkách, horko, a v těch bytech, a v tílku, se překlápili ty byty.
jako já jsem teda bydlela v rodinném domku, takže asi kvůli tomu jsem nezažila, že by tatínek chodil v trenkách a v takovém tílku, ne. A tušíte, proč vlastně chlapi za socialismu měli to prádlo z bavlny a ženský z uměliny? Možná, že měli pocit, já nevím, nějaký výrobce přišel na to, že je to víc sexy, ale je to pravda, že k bavlněnému prádlu jsme přicházeli až později. A teďka mě napadly takové ty pětidnové kalhotky. Neznamená to, že by se nosily 5 dnů, ale že jo, vzpomínáte si, pondělí, úterý, středa, čtvrtek. A samozřejmě, ano, měla jsem dvě sady. Samozřejmě se to nejdřív kupovalo v Tuzexu. Jaká to byla léta? Já si myslím, 80? Že to byl tak 75. 78. rok, kdy se dali sehnat v Tuzexu. V 80. se už dali sehnat v normálním obchodě a pak už se dali sehnat už aj normálně s českým nebo slovenským překladem. Myslím si, že tyhle ty podprsenky, co byly takhle hezky vyzdobené, tak ty byly spíš pro ženy, které měly větší prsa. Ano, to máte pravdu. To já jsem si se scháněly. To já jsem si vždycky stěžovala, jako tohle, že nebyly hezké podprsenky na malá prsa. Ale já teďka přemýšlím nad tím, jak je vůbec možné, že někdo vymyslel, to je proto, že asi tu podprsenku nenosil, jak někdo mohl vymyslet takovouhle podprsenku. Sáhněte si na to. Na kouše. No? Jako já si myslím, že jsem na málo který materiál háklivá, tak tohle je úplně příšerná krajka, která je velmi nepříjemná. Nevím, nedovedu si představit, že by tohle měl být základ mého oblečení a měla bych si to dát na tělo. Těm z Ameriky se říkalo najlonky. V Československu dostali název silonky a vyráběli je národní podnik Elite. Nejdřív to byly punčochy, které se připínaly na podvazkové pásy. Pak se sukně zkrátily a do módy přišly punčochové kalhoty. Po historii silonek pátrala ve Varnsdorfu Darina Vlková. Já jsem punčochy zažila, dokonce jsem měla podvazkový pás. Když se punčochy nosily v zimě, tak pochopitelně byly jenom do asi do 2/3 stehna. A když se nosila sukně, tak pochopitelně tam tahlo a byla zima. V době, kdy došlo k výrazné proměně délky sukní v těch 60. letech, tak najednou ty podvazky začaly být nadbytečné a proto se musel objevit nový typ hospodního oblečení, byly to punčocháče. A to samozřejmě souviselo s tím, že ta móda se dramaticky proměnila. No tak co já si pamatuju, co se nosilo, když jsem byl mladší a když jsem se tady začínal učit, tak to už byla ta éra minisukní, že jo, takže se nosili spíš punčochové kalhoty, aby nic jiného nebylo vidět, nějaký ty lemy a podvazky. Takže samozřejmě, když měla holka nějaký pěkný nohy a na tom měla pěkný punčocháče, tak samozřejmě se asi líbilo každému. No. Punčochové zboží začal ve Varnsdorfu v roce 1924 vyrábět Julius Kunert. Po válce, když jsem Američani, americký vojáci, jak se traduje, že jo, tak přinesli takzvané najlonky. To byly punčochy se švem, ale byl to speciální materiál a u nás se takový materiál zatím jako nevyskytoval. Měl on jako materiál původně vojenský, že jo, ten se využíval pro účely padáků, pro to, a pak samozřejmě jako celá řada věcí přešely do toho praktického života a hodil se třeba pro ty punčochy. Nylon se do Československa po 48. dovážet nesměl a tak se tady začal vyrábět materiál jemu velmi podobný, silon. Z firmy Julia Kunerta se stal národní podnik Elite a československé ženy začaly nosit silonky. Výzkumníci národního podniku Baťa ve Zlíně vyvinuli vlákno na československé silonové punčochy. Takový ty největší špičce bylo ve všech těch třech závodech zhruba 4,5 tisíce zaměstnanců. Tohle to je ještě klasická punčocha s patou, to znamená beze šva, teda to byly jedny z prvních punčoch beze švích. Takže tohle to je otázka někdy 60. léta, 70. léta a snažili jsme se ozdobit to těma různýma štrasama, flitrama. Pavone. Pavone. Punčochové kalhoty. Jedny z nejjemnějších. Elitní výrobek Elite Varnsdorf. Pavone. Jemné, pevné, elastické. Pavone. Ve čtyřech různých odstínech.
Pavone. Ve všech žádaných velikostech. Pavone. No ne, pavone. Kolem toho roku 64 už bylo vyrobeno asi 5 milionů punčochových kalhot tady v Elite. Pavone sem, pavone tam, pavone sem, pavone tam, pavone sem, pavone tam, pavone tam, pavone, pavone, pavone sem, pavone tam, pavone sem, pavone tam, pavone sem, pavone tam, pavone, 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 pavone. Potom, když přišli v 70. letech a v 70. 80. leta přišel takovej boom, dá se říct, přišli vzorovaný punčocháče. Takže vzorovaný punčocháče, tam už ta barevnost chtěla být větší, že jo. Takže už se dělali barevnější. Podnik Elite zásoboval punčochovým zbožím nejen tuzemský trh. Některé výrobky vyvážel až do Kuvajtu. Nejvíce se ale naše silonky nosily v Sovětském svazu, kde byly velmi populární. Považovali si jich i československé ženy. Punčocháče s utíkajícím okem rozhodně hned nevyhazovali. Když se punčocháče roztrhly, tak byly opravny, kam jste si ty punčocháče donesla a tam vám je spravili. Vyháčkovávali vám očko, který vám uteklo a prakticky byste si odnesla punčocháče spravený, aniž by někdo poznal. Punčocháče se tady ve Varnsdorfu vyrábí už více než půl století skoro stejně. V módě už byly barevné, vzorované nebo třeba hladké. Které z nich nosila Beata Rajská? Beato, my jsme speciálně pro natáčení s vámi navštívili fundus České televize a vybrali jsme zajímavé kousky spodního prádla. Například, když začnu u punčocháčů. Tyhle ty punčocháče. Vy jste viděla, jak se tvářím. Tak já musím říct, že tohle je trauma mého dětství a dokonce mám jednu kamarádku, dnes generální ředitelku obrovské firmy, která říká, že si drahé šatičky kupuje kvůli tomu, že má trauma z dětství z vroubkovaných punčoch. Jsou se kolena. Šílený. Ano. Moje maminka rolovaly se. Rolovaly se, ale já si vzpomínám jiný zážitek. Byly Velikonoce. Moji rodiče měli rádi hezké prádlo. Maminka nás od dětství fakt jako vychovávala v tom, že prádlo je základ. Pořídila mě punčošky bílé. A já jsem se honila v těch bílých lakovaných botičkách a v těch punčoškách a udělala jsem ohromnou díru. A jako maminka fakt měla slzy v očích, protože věděla, že takový punčošky se sání velmi těžko. A věděla, jak nesnáším tady ty přízové. Ale zase takže byly příjemné. Byly strašné. Protože mě silonky teda kousaly. Příšerně mě kousaly, ale tohle mě nekousalo. Ne, Martinko, tohle je něco strašného. Tohle, dobře, jako přežila bych, že nebyly banány, přežila bych nevím co, ale ne tady ty punčošky. Vzpomínáte na béžové vroubkované punčocháče, co se rolovaly a měly vytahaná kolena? Ve školce jsme je měli všichni. A na základce v tělocvičně zase všichni kluci nosili červené trenýrky a holky modré kalhotky s kapsičkou. Textilní podniky ale čas od času vyráběly i prádlo, které rozhodně nebylo pro všechny. Nepředstavujte si luxusní saténové prádlo s ručně paličkovanými krajkami. Řeč bude o prádle pro ty, kteří bránili vlast nebo tvrdě pracovali v těžkém průmyslu. Vlast byl jedním z velkých dodavatelů pro armádu. Tam se šily nátělníky bez rukávu, nátělníky s rukávem, krátkým, dlouhým. Šily se tam spodky dlouhý. Ušanka Plišová. Správně vystrojený voják má vypadat takto. Vyráběly se výrobky v khaki barvě, vyráběly se výrobky v bílé barvě. A mělo to některé specifické teda požadavky. Třeba nedalo se použít do spodku guma normální. Musela se použít šňůrka. Protože kdyby nepřítel tu gumu přestřelil, tak voják by nebyl akceschopný, tak jsme museli dávat do těch spodků kaničku, kterou si uvázal.
pro horníky v uranových dolech, tam jsme vyráběli nátělník dovým rukávem, ten se jmenoval Uran. A spodky se jmenovaly Uranus. Tenkrát si pamatuju, že u Plásu byl sestavený takový tým, jeho členem jsem byl taky, jak vyřešit sráživost a jak to udělat pro ty horníky, aby jim to sedělo. Tak tenkrát jsme vymysleli věc, no byla to věc pro tu dobu, že ty výrobky se dělaly o dvě čísla větší. Když došly do těch uranových dolů, tak se prvně vyprali a to je ta největší sráživost, která tam byla. No a pak už se používaly a ta sráživost už byla poněkud menší. Další velké zakázky dostávaly textilní podniky v souvislosti se spartakiádami. Prádlo pro cvičence i cvičenky se vyrábělo ve zvláštních sériích. Spartakiády to byly vždycky takové prakticky záležitosti, na které se jednotlivé podniky velice připravovaly. Já pokud si pamatuju, tak Pleas pro každou spartakiádu některé věci vyráběl. Vyráběl dámské kalhotky, vyráběl nátělníky pro muže, styčí, dobře cvičí. Vyráběl slipy, které vojáci měli prakticky pod bílejma trenýrkama. No a z toho dámského sortimentu ještě některé ty košilky, takové načinčané. Cvičební úbory pro děti školou povinné se na rozdíl od předchozích modelů vyráběly celá desetiletí a v nezměněné podobě. V našem seriálu jsme už hovořili o oblečení a obuvi, ale před začátkem školního roku se rodiče musí postarat také o vybavení do hodin tělesné výchovy. Pro děvčata tričko a modré trenýrky, pro chlapce červené trenýrky a bílé tílko. A samozřejmě by neměly chybět tepláky. Při shánění věcí do školy dětem jsem měla výhodu, že manžel byl zaměstnaný v textilu a takže trička bílá na cvičení, anebo prostě červený trenýrky pro kluka a modrý pro holčičku, to nebyl vůbec žádný jako pro nás problém. Pod dohledem školní lékařky absolvují žáci tuto sněhovou a vzdušnou lázeň a ani 8-stupňový mráz nesmí ublížit. A sympatický experiment litvínovské devítiletky je nepochybně hodný následování. Trenýrek samozřejmě jsem nosil ty trenýrky a ten bílý nátělník jako všichni do základní školy, že to jsme byli jak uniformovaný. Všechny ty trenýrky, jak chlapecké, tak i dívčí, byly ze stejného materiálu. Ty chlapecký, ty byly plátínkový a dívčí modrý, ty byly z úpletu. Byly ušitý, že byly do gumičky a vzadu měly malou kapsičku na kapesníček. Trenýrky? A nebo slipy, bombardáky, a nebo kalhotky typu bikiny. Co jste před listopadem 89 nosili vy? Napište nám a taky soutěžte o nejhezčí retrofotku. Podrobnosti najdete na www.retromanie.cz. Mějte se hezky a za týden na viděnou.